Takže čau lidi, já jsem Kuře a zdravím vás u takové informačky. A informačka se konkrétně týká toho, že Chickenface Studio bude teďka jenom na Minecraft věci, takže na něj budu nahrávat jenom různé hry z Minecraftu, prostě jenom Minecraft tak. Prostě z Minecraftu, mody a tak, takže budu pokračovat všechno, co tam mám rozehrané. A založil jsem si druhý YouTube channel, je to The Parchman Studio, dávám odkaz do popisku videa, takže na to nové studio budu nahrávat videa prostě ze všech her, teďka, jak vidíte, aktuály, prostě stahuju, nevím to vyslovit, stahuju si Counter-Strike, Global Offensive, nejnovější. Takže úplně se těším, vyzkouším to hnedka, už mám 9%. Teďka jsem si to aktivoval, včera jsem si to objednal, dneska to došlo. Když tak vám dám odkaz na stránku, kde jsem si kupoval hru. A když tak, jak vidíte, tady vpravo na vrchu moje super jméno, který jsem si narychlo vymyslel, nic lepšího mě nenapadlo. Kapitán Vysavač, a vidíte, to se každý bude bát, aspoň doufám. No, a takže to by bylo asi tak pro tuto informačku všechno. Já teďka udělám střih a jak se mě doaktualizuje hra, tak natočím video ze hry hnedka prostě, abyste viděli, a nahraju to na dva kanály. Takže teďka bude menší střih a uvidíme se ve hře. Takže jsem tu, vidíte, takže zrovna se mi to dostahovalo a zase nám hra. Nápovědá možnosti. Co to je to? Nevím. Stavení obrazu. No, zatím to tak necháme, jestli se to bude lagovat. Zvuk, jestli něco slyšíte. Tak. To by mohlo být. Abyste mě trochu slyšeli. Takže dáme hrát. Komunitní trénink. Dáme najít hru. Co si dáme? Hraju to poprvé, nevím co je, co vůbec. Kompetitivní. Arms. Jo, to vypadá dobře, ukažte toto. No. Já bych dal asi... Okamžitý výběr skupin, co? Já nevím, já jsem nikdy nehrál, toto? Spustit. Takže vážně hraju to poprvé, tak uvidím, jak to bude. A doufám, že mě to co nejrychlejší najde ten server. Nevím, nechtěl bych to nějak natahovat tady tu informačku. Počítám, že to tak natočím. Už se tam hrál, ukažte, jak vypadá mapa. Počítám, že bych to teďka dal tak na 10 minut z tohoto videa, pak nahraju třeba půlhodinový video, prostě budu nahrávat zase půlhodinová videa. Budu u tého zase v tým novým studiu. Tak, skákání zpomaluji pohyb a snižuje to go. Co budu? No, asi budu terorista. A co je? Konec? Rys se vyhrál. Jo, aha, tak nevím proč. Nevím proč vyhrál. Ty jo, no, tak znova se tam musíme toto, ježiši. To nemohli na nás počkat? Ok, no. Střelba do vlastníka zapnout tam. Vypnuto.
co by terorista. A vypadá to nádherně ta hra. Ani si mi to nějak moc nekousí, když se uvidí. Ještě chvíličku. Toto podle mě nepřijde. What is this? Aha, asi až teďka začalo kolo, nebo nevím. Aha, vlevo. Jo. Jo, takže toto je vlastně gun game. Takže jo, takže toto vypadá dobře, gun game. Nahrávám na 60 fps a vůbec se to nelaguje. Umří, hnusáku! Ještě se podívám do nastavení zvuku a zeslabím to ještě o trochu, protože je to hodně nahlas. Tak! A jdeme killit. Hodně se mně líbí, že teroristi umří! Umří! Ne! Asi ne, tak tím to nebudem dělat. Ale líbí se mně to. Je to úplně jinačí než Souls, který jsem hrával až doteď, dokud jsem si to nekoupil toto. Je to puls ještě se nastaví do vládání. Na kontrola to umři, jo. Úroveň 3. Někdo je před námi. Nehorázně epický, nevím proč byl neviditelný. Ale ještě tady to zabijem. Jo. Docela rychle se tu získávají další úrovně. Na Soul, když jsem hrál gun game, tak docela pomalu jsem získával další úroveň. Ale tady to je asi po jedným killu. Když prostě killnu, kill je, sorry. Teda ne, nesmím mluvit prostě. Hehe, takže vypadá to dobře, ale teďka bychom se to naučili hrát, abych nebyl lamán. Umři, jo, dole vám, ne. Všim nemůžou mě nechat. Nevím, jestli to umří, tam můj. Tam je nevidí, jo, broka. Vůbec tu mapu neznám, ale docela dobrý ping na to, že natáčím. Myslel jsem, že to bude těžší. Jako Brotherhood Assassin má o dost menší nároky než... Ty vole, ta broka je slabá, to je... No dobře, dal jsem ho. Budu si pak muset naučit, který zbraně jsou lepší, který horší. Hodně se mně líbí, že tam ta... Aha, to je taky broka, hodně se mně líbí teď ten... Molotov koktejl. Je to úplně něco jiného. Já tě vidím. Au, ale on mě viděl asi lepší. No tak já tam aj vidím hápka. Když mě killne. Jo, vlevo důle. Vlevo důle máme to. A tam na vrchu máme úrovně. Teďka mě bude sledovat. A já film. Už já jsem zvyklý na C, kapnu. Já, byl můj. Ne, nech mě. No, počkejte, vůbec není. Odej do hlavní nabídky. A podíváme se na nějaký další server. Já bych si zahrál public. No nevím. Jaký je v tom rozdíl? Tak asi toto. Počkej. No tak jo, spustit. A vyzkoušíme si normální classic server. No vlastně navrážení společně, zapnout zase kopit bylo něco pro vítěz zejde z 30 kol. No, takže ukažte, Dust 2, není jinačí? Není. Je to stejné. A CTčka možná má posunutý spam. Aha, pokračovat. No jo, go. Budu terorista. Otevři nákupní menu. Jo, tak to nakupování se mně líbí. Počkejte. Vypadá dobře. Molotov, ne, nemám na něho. Co to je do toho? Ty jo, jdeme zavřít.
Ještě čtvrka. Dvojka. No, hodně se mi to líbí. Tak jdeme, pojďte, kam teď? Proč jde tam? Tam. Granát! Dlouho to nevím. Kde je bomba? Aha, on je na schodech. Ne, no tak to neumíme. To hodně neumíme. No. Chce to lepší zbraň, chce to molotov. Rychle, granát. Molotov. Zpět. Ježišmarja, to ještě musím naučit. Jo, Galil. Zavřít. A dám si molotov a toto. Budeme to razit. Hodně se mi líbí tady změněný celé prostředí. Počkejte. Nebojte, zachráním, ještě ne. Až přijde vhodná chvíle, tak použijeme náš molotov. Ježíš, já jsem musím si... Nebojte, molotov! Pal! A hořijou! Dokončně uhoří. Ale je to hodně dobré. Glock. Glockem. Jsem se mu vysmál. Půjdu schody a... Co to je? Co to má jako dělat? Dobrý. To si neumí. Takže jdeme. No, úplně pěkné. Ale jo, zabil si 10 získání medaile Funebrák. Je to je tam už ta medaile. Co si koupíme? Vybavení. 200 plus helma. Jo, escapem se to vrací. Ještě bych si chtěl koupit molotov. Co je návnada? To jo, tak to je dobré, ukáž. Návnada, molotov, oslepující návnada. Ta návnada se mi taky hodně líbí. No je to úplně hodně nové, všechny nové možnosti, počkejte. Zkoušíme návnadu. Jo, dobré. Zkoušíme jak ve videu molotov. Sorry, to je blbec. Pomoc. Uhoříš, nechoď tam. Jsem nechtěl, hoši. Oslepím je. Neboj se. No tak. Jste zatropný sprej. Tak počkejte, vyzkoušíme ještě jeden. A teď bych vyzkoušel ten Demolition. Spustit. A vyzkoušíme ještě tento mod a pak to asi ukončíme. My se s bombou, to nechápu. Ale jo, už to chápu. Je to dobré, že to vždycky najde hnedka server. No jo, terorista. Rychlá smrt. Go. Nečkem. Tak to je. Počkej, tady je plen, tak to pokládá. Tyjo, nepřítel! Vlevo, viděl. Tyjo! Ne, škoda, tyjo, teď si mě začalo dařit. No, takže vidím, že to bude hodně dobré natáčení. Takže doufám, že to vydrží i nadále. Vyzkouším pak. Ale to obrovské mapy. Nejlepší hráč, já jo. No vidíte. P90. Jdeme. Kdo má bombu? Já si ne, že? 5.
To je malá mapa, ale ten granát bych mohl zabít. Daj! No jo, takže já myslím, že na takový začátek toho, jak budeme nahrávat videa, by to stačilo. Já doufám, že se vám taková poloinformačka líbila. Doufám, že budete odebírat, lajkovat, sdílet, jak můj nový kanál Barman Studio nebo Chicken Face, a uvidíme se u příštích videí, takže se mějte a čau.